Ciao, luminoso dragon, abito su solo spessare Naharu Doom. È pronto? Tre vite Mars. Cosa spuntami? Ora se bello, no? La pistola ci stiamo. Andiamo. Drei. Azzecchi. Když je tohleto projekce, přesto sám promítá příběh. We have to contain this. A tady máme první Doom Marina. Levita Mars. Oh, ma sai, penso tra le funghe. Myslím, že kolorikele, tím je zabijete na blízko, sebere z nich munici nebo lékarničky. Vypadá to asi takhle. A je to zábavný. A ruka. Hlava. Jmenovou zbraň, bojová brokovnice. To je jmenový monstrum, Imp. Když se uděláme na Gortnesa, jdeme tady čistě.
Школа Каньшихи. А, молодца. А, уж падай. Расшипетовый. Масляши. Монета. Dole. Ty jsi vede. Máme čisto. Osma povrch Marzo. Komunice. Informace. Skupiny. Valfička. Celový monstrum posvícovatr. Tady dolů. Ty jsi vedou skočil. Jsem tady na kose. Skoro docházím lice. Další dola. Skoro lice a kaničky. Další je pryč. A další. Zvedám na karinčky. Co tady je koval? A tady. Co vem lice a broky? Ty jsi vede, no. Je potřeba modrou kartu, ti buďme najít.
A tady ji máme. A my nebyl zbraň, frag granát. Tady zkoušíme. Učené a vybaví. Další se najdla reklam. Dáme další zrakeč. Pojď dolů. Máš braku. Můžete nás celý tato svátek a reklam. Když se bude ta munice, bude karinčky. No. Další sadová. Ještě. Palčička. Máme další. Šimpy. Trošku zbré. Máme zbré koutmede. Máme checkpoint. Jdem dál. A je ten dron. Většinou se nás opraví. Opraví zbraní. Musíš modifikace. Se dáme celá tohle. Tady můžu hrát nový zkoušet. Není to špatné. Hrdička. Asi potom jde dole. K táhni. Kurva, co malo života. Kam se vrátím. Nás berte. Kaničky se zrodí. Rašakovské. Ten zbroj. Samý hlady k nám. Máme ukryt. Imp model. Další impy dole. A další. Ty.
štěstí, ne? Bohužel jsem nic na braky, ale mám ještě pistole. Další pusí sodec se dává, já mám další. Když mi jde. Vodou nehají to. A už je dole. Mám další. Je pryč, jsem nešlo munice a zbroje. Pátky pětě baroků. A kosty. Máme checkpoint a vstupujeme dál. Oni oba se by to. Stopem dál. Za poslední oblasti Resource Operations. Sentient intelligence assigned to Mars. After running diagnostics on the appears that I can activate optional challenges that, when completed, will assist in upgrading your arsenal at an accelerated pace. I have added a tracking component to your dossier. Právě oblek do Marina. Ale si databáze zbraních, monstrech, artefaktech, to je reálně. A postupem dál. Tak pusí jsem to jí. Další doma. Máme limpa. Už je pryč.
Lékárníček. Co to máme? Olivia Pierce se součástí organizace, která to všechno způsobila. Jdem dál. Další palzmrdo. Endová. Druhý. Ještě. Ale zase já tím čisto. Dáme další. Inženýr. Co tady hodí, je už na výbuchu. Munice je karinčka. Kolik? Všechno metálu. Já mám na posledu inženýra. Další šedou. Matá po oblasti. A jako harikelo. Ručička. Padni. Další informace. Kole kaninček. A je dole.
Lockdown disengaged. Ce am bai la brocheim? Da, am tropel. Ce voi trebuie să hoșesc? Este po Malaysia učena. Udělám došel benzín. Zdáme další 50 metrů. Další. Další dole. Jsem najíšel tou kartu. Jsou benzínu motorovky. Dalšímu se vraky. Škola Karinček. A další dola. Co to bude? Ten glory kill. Jsou tam naši oportnice. Smaram. A už jsem ale metal. Pojďte švejdi. Třeba kalinička na oboje broky. Další dole.
çalışmaydı. Skorona im. Arena çista. Čemu se vstupit dál? Tady za typa, který měl slyšel tou kartu. Kampardeş. Naše drona opravdu zbraní. Svatadla. Udala facku. Komunice. A tady mám ještě tu kartičku. Když se navál. Ty se vede. A šim pědala. Heavy assault rifle. Zbroj. Trochu zdraví. Zkoušíme odbraň. Já se vidím. Teď je metal. Udělal jsi tam munice. A se tam berserker. Kde je, víš? O, to prostě není špatný. Další doma. Anička, munice. Tady večer čistíme.
Lékárnička ve obroky. To se zbroj. A šeprič. Podalo jsme to. Víš, nejde. Můžem vstupit dál? To mrzklo. Máme jaký satelit. I'm blocking your access to the facility scanner. Come to the Vega terminal and I'll give you what you need. Co mi dál? Šimpové. Co pryč? Tak lidal. A tady. Jemný. To mám portal. Kurva. To je vizuálně všechno. Čiže se do dalšího videa. Zatím čus.